Príjemný dobrý večer. Pán Čapel, dovolte položiť zo pár otázok pre divákov slovenskej internetovej televízie. Good evening. I would like to ask a question for the viewers of the Slovak internet television. Prezentovali ste tu veľmi zaujímavú prednášku, It's a very interesting lecture you just gave ktorá súvisí s vedomím. that is connected to consciousness. Čo si myslíte, v akom stave je v súčasnosti ľudské vedomie? So what do you think, what is the state of a consciousness at this moment of a human race, or consciousness of the human race? Not quite enough. Myslím, že nedost široké, nedost dostatečné. You know, the human race is the whole purpose of the human race, as far as I can see, is to become conscious. That's the core reason to be alive. Ten základní vlastně důvod, proč jsme na světě, proč jsme živí, a je stát se, nebo ten základní jakoby problém nebo jakoby cíl toho být člověkem je stát se vědomým. So the whole way the human being is designed is to become aware that we are consciousness in a mind-body. Vlastně způsobem, jak jsme zpracovaní, nebo jakým způsobem jsme vystavěni jako lidská bytost, je, že se máme stát vědomými a že se máme stát vědomými. And at the moment we're a human being driven by survival instincts and our history. Že jsme vlastně vědomá bytost s myslí a s tělem, ale v tomto momentě jsme vlastně jenom lidé, které pohání půdy na přežití, půdy sebezáchovy. And we're slowly transitioning to become a human being driven alive through consciousness. A pomalinku se teprve měníme na bytosti, které vlastně prožívají ten svůj život úplně vědomě. And we then drop the survival instincts. A potom vlastně ty půdy sebezáchovy jakoby se můžeme vypustit z toho života. Because when you're really aware, you know what's dangerous and what's not. You don't need survival instincts anymore. Protože když jste při plném vědomí, tak víte dobře, co je třeba bezpečné, co je nebezpečné, nepotřebujete ty půdy sebezáchovy. So the journey at the moment is to become conscious human beings. Takže ta cesta, kterou teď procházíme, je opravdu se stát plně vědomými lidskými bytostmi. And this journey so far has taken 20,000 generations. A zatím se zdá, že ta cesta trvala asi 20 000 generací. Give and take a week. Tak plus minus týden. And it's going to take another, at least 100 generations to become conscious. Myslím si, že to bude trvat nejméně ještě 100 generací, než se staneme vědomými. And of course there's lots of levels to this process. It's like going up a very long staircase. Outside here there's a very long staircase. It's like going up a very long staircase. Je to velmi dlouhý proces, je to jako když se jde po velmi dlouhém schodišti, tak jako to tady máte v parku. And it will happen. Určitě se to stane. But there will be quite a lot of struggle in the process. A myslím si, že to bude stát ještě hodně úsilí a námahy. Nazdávate sa, že to tak vždy bolo? Že povedzme Atlanťania, staré kultúry nemali rozšírenejšie vedomie? Do you think it was always like this, or maybe there were old cultures like maybe Atlantis that they would have a wider consciousness? Well, I don't think they had. Well, first of all, we live in a delusion of time and space. Já bych začal tím, že bych řekl, že žijeme v iluzi času a prostoru. So the past doesn't really exist. Takže ta minulost vlastně moc neexistuje. It never existed. Nikdy neexistovala. So it's difficult to understand this journey of the human race when you start mapping it in time is a sort of illusory dimension. Takže vlastně, když se to mapuje v čase, tak pořád v tom je ještě prvek určité iluze. But it's, from the point of view of previous civilizations, obviously they were not in bodies. Myslím si, že minulá vlastně civilizace nebyly v těle. And we've gone through a long process of becoming conscious, getting consciousness connected to bodies. Myslím si, že jsme prošli dlouhým procesem, který propojuje vědomí s tělem. Which was probably a previous type of evolution, which is without bodies at all, without physical bodies as we know them. Myslím, že ta evoluce těch předcházejících jakoby
lidských vlastně nebo společností předtím byly evoluce vědomí bez těla. And at the stage we are now, we're at the point of manifesting full consciousness in a body, Myslím si, že in a body mind. kde jsme teď, je ta fáze, která je na hranici toho, že bychom mohli konečně manifestovat, projevit plné vědomí v systému těla a mysli. And this is a question of waking up now to what we have. A je to otázka toho, zdá se opravdu probudíme k tomu, co máme k dispozici. The consciousness is now fully embodied in the body mind. Vědomí je opravdu plně zasazeno do systému těla mysl. Now we have to come awake to our reality, A teď se musíme akorát do té skutečnosti probudit. rather than asleep to our reality. A ne vlastně prospat tu skutečnost, kterou prožíváme. Čiže keď prebudíme to vedomie v tele, určite nám to potrvá nejakú dobu, bude nasledovať potom natoľko rozšírené vedomie, že postupne zase stratíme tie tela. Could you think or imagine that if we really wake up and if we really become conscious, that eventually we could lose the bodies again? Or what's the idea? I don't know, that's too far ahead, Já myslím, že to je příliš dopředu. if you like time and space. Když bychom teda brali ten čas a prostor. But right now, this is the journey which is, let's say, 100 generations. Then when we've got there, we can start we'll figure out what the next step is. Já bych to nechal teda na těch 100 generací a pak až se tam dostaneme, tak můžeme začít přemýšlet, co dál. Takže tie CDčka, ktoré ste priniesli so sebou na svoju prednášku, pomáhajú dostať ľudí do toho rozšíreného vedomia. For example, the CDs that you brought here or the downloads that you make, are they helping people to live more consciously, to have a more That's the whole. full consciousness? At the moment, all suffering is to do with unconsciousness. Ano, určitě, protože veškeré utrpení vlastně souvisí s tím, že jsme nevědomí. And that's all because the suffering is trying to wake us up. A to utrpení se nás snaží probudit. We're really experts at suffering. Jsme úplní odborníci na utrpení. And we're trying to become experts at being awake. A snažíme se vlastně stát odborníky na to, jak se probouzet. I don't see the journey, by the way, in relation to your last question of then leaving the body again, having struggled so hard to get into it and becoming awake. Nevím, když bych se zamyslel ještě na tu předchozí otázku, když se budeme tak strašně snažit a tolik utrpení prožijeme, aby se nám podařilo vlastně žít naprosto vědomě v těle. Nevím, proč bychom se potom toho těla teda zbavovali. I see that the unfolding of consciousness is a never-ending thing. Myslím si, že to otvírání toho vědomí nebo prozkoumávání toho vědomí je nekonečná záležitost. And it seems to me we would unfold consciousness into denser and denser media. A myslím si, že naopak by to vědomí se jakoby odkrývalo nebo projevovalo v stále jakoby hustěnějších látkách, hustších látkách. So I would imagine that we'd make the body, mind, more evolved. Myslím si, že prostě ta mysl a to tělo by se nám podařilo, nebo by se nám to lépe vyvinout, rozvinout. But it's just theory. Ale je to jenom teorie. I'm not very good on theories. A nejsem moc dobrý, co se týče teorií. Takže čo doporučujete dnešným ľuďom? What would you recommend to today's people? Well, I would recommend that they breathe more deeply. Já bych doporučil Number one. Číslo 1, že budou dýchat hluboce, zhluboka. Pay more attention to being present in this moment, because this is where genius is, and where this is the only place you can solve anything. A taky dávat větší pozor na to být teď a tady v tomto okamžiku, protože tam vlastně v tom okamžiku se může plně projevit její vnitřní genius a taky v tomhle okamžiku a v tomhle bodě teď a tady je také jediný prostor, jak vyřešit všechny problémy. And listen to PPDs to make the job easier. No a aby to šlo jednodušší, aby to bylo jednodušší, tak samozřejmě poslouchat nahrávky PPD. And give yourself a bit more, because the present tools, what's obvious also, is that the present tools we have for becoming conscious in our bodies are not up to the job. Zdá se, že ty nástroje, které máme pro to, aby jsme si dneska pomáhali našemu tělu, naší mysli, nejsou možná až tak úplně efektivní. Meditation, for example, all sorts of meditation, people do these techniques for 30 years and it doesn't work.
Třeba meditace, někteří lidé meditují opravdu 30 let a pořád to nepřináší to vytoužené ovoce. This is a common conclusion from people doing meditation for 30 years. To běžný Every day. závěr lidí, kteří každodenně meditují po 30 let třeba. They get locked into a system that doesn't deliver. A jsou vlastně jakoby najetí v určitém systému, ale ten systém jakoby nepřináší to, po čem touží. So whatever the thing the person's doing, generally speaking, doesn't really deliver what they're potentially capable of. Takže spousta věcí, které lidé dělají, nepřináší to, na co vlastně ti lidé mají, nebo čeho by byli opravdu schopni. This is the reason I think religions are dying out, because they don't work. Myslím si, že proto třeba upadá i náboženství, protože dostatečně nefungují. And all the old techniques, they're just not good enough anymore. Staré techniky nejsou dostatečné, dostačující. And it's the reason we invented PPDs, to give people something more powerful and more effective to deliver what they want. A proto jsme vymysleli PPD nahrávky, aby lidem dali něco nebo aby dali něco silnějšího, větší podporu tomu, aby lidé se dopracovali k tomu, po čem touží. Because it's obvious the present moment is in theory right here now. Ale teoreticky ten vlastně přítomný okamžik je teď a tady. But how do you get to grips with this with more intensity? A jak se k tomu dostat jakoby s větší intenzitou? That's the problem. To je ten problém. And we need better tools for it. Takže potřebujeme nové nástroje k tomu, aby jsme se k tomu dostali. Takže ako nazývate túto vašu novú revolučnú teóriu alebo učenie? How do you call this new teaching or your new theory or whatever you're doing? Well, we call it PPDs. We call it business greater people, and we call the technology ciphers. What else? But I'm not sure that's answering your question. Nevím, jestli jsem vám odpověděl na otázku, ale náš biznis se jmenuje Greater People, skvělejší, báječnější, úžasnější lidé. V českém překladu ty nahrávky PPD na optimalizaci vlastně využití osobního potenciálu, ty nahrávky, a používáme ciphers, což je docela složitý pojem. Maybe we call it conscious technology. Možná nejjednodušší by bylo říct, že to je vědomá technologie. Tak nejak som to myslela lepšie popísať ľuďom, aby vedeli, čo môžu očakávať. Ďakujem vám zo srdca za tento veľmi zaujímavý rozhovor a verím, že nám prídete viac povedať do Bratislavy na konferenciu Nového vedomia. Thank you very much from the bottom of my heart for talking to me, and we hope that we'll see you at our conference. Okay, I hope so too. Prejme vám veľa klientov. Ďakujem. Many clients. Thank you very much. Thank you.